Krásný dobrý den, dámy a pánové, já jsem velice ráda, že vás můžu přivítat v těchto prostorách, protože jsme na samém startu úžasné mezinárodní konference, už se koná mimochodem její třetí ročník. Mezinárodní konference společnosti Techocon. Setkávají se tu odborníci, které spojuje především jedna jediná věc, a to jsou kancelářské prostory. Vy všichni dobře víte, že kancelářské prostory budoucnosti se zásadně mění. Mění se nejenom pracovní zvyklosti, mění se i struktura organizační záležitosti pracovních týmů, mění se prostorová uspořádání kanceláří. A vy všichni, kdo chcete být v obraze, kdo chcete znát nejnovější trendy, kdo chcete vědět, co se všechno děje v tomto oboru, tak jste tu samozřejmě správně. Myslím si, že ale koncept a hlavní myšlenku celého toho dnešního dne nemůže nastínit nikdo jiný než zakladatelé této mezinárodní konference Šimon Opekar a Milan Začal, kteří právě přicházejí. Vybrali jste to tou nejdelší možnou cestou, pánové. To bylo na spánku. Dobře. Krásný dobrý den, vítejte. Dobrý den, děkuji moc. Mám položit otázku, nebo budete mluvit sami? My budeme mluvit sami. Dobře. Danilo, díky za to milá slova. Já se přiznám, já jsem se na vás hrozně moc těšil. Já už jsem vás ráno potkal, pak jsem se na vás těšil. Oba jsme se těšili, já jsem se na Danilo těšil. Podle mě jste se podívali na tu fotku, která je výrazně mladší než tenhle ten originál, co tady teď momentálně stojí, tak se vám omlouvám. Přiznám se, opravdu jsme se na vás těšili. Těšil. Tak. Já jsem se na vás taky těšila. Já zapomněl text. Srdečně vás tady všichni vítáme na letošní konferenci Techocon The Workplace of the Future. Setkáváme se tu již po třetí a jsme rádi, že jste tu s námi. Už několik dotazů dneska padlo. Vy se mi dost často ptáte, proč to všechno děláme, proč to organizujeme, proč jsme tady. A popravdě je vás tady fakt hodně a když se podívám do publika, vidím tady mnoho známých tváří, vidím tady mnoho nových tváří, no odpověď je jasná. Jste to právě vy, kteří nás neustále inspirujete, vy, kteří nás neustále podporujete v tom, abychom rozvíjeli tuto aktivitu. Díky. Jinak se kterými se ještě neznáme, já jsem Milan Začal, je Šimon Opekar. No my dva jsme založili tuto platformu na téma kanceláře budoucnosti a všeho, co je s tím spojené. Ano, jak už Milan zmínil, jedná se o třetí roční konference Techocon The Workplace of the Future. A já si myslím, že možná po třech letech je na čase takové krátké ohlednutí, proč a jak to celé vzniklo. My se velmi rádi potkáváme s lidmi a bavíme se s nimi nejen o současné situaci, ale také o budoucnosti, jakým směrem se naše branže vyvíjí. Zároveň cítíme velikou touhu se neustále zlepšovat a vzdělávat a to bychom společně s vámi rádi předávali dále. Náš přítel, keynote speaker minulého ročníku Lubomír Šilavý, nejsem si jistý, jestli tady nikde je. Lubomír, nejste tady náhodou nikde? Nám naposledy řekl velmi užitečnou větu. A to, máš mi nějakou myšlenku, musíš ji dostat ne na vědomí, ale do podvědomí lidí. Jedině tak vznikne komunita, která může jednotlivé věci posouvat dál. A to je v podstatě hlavní myšlenka Techocon. Vytvořit a rozvíjet komunitu lidí, kteří se mezi sebou propojují a zároveň posouvají jednotlivé činnosti dále. Dnes je za námi relativně dlouhá cesta v podobě již mnoha setkání a velmi rádi bychom v tom společně s vámi pokračovali. A konkrétně, letošní téma Techoconu je well-being a sustainability. Po minulých ročnících a tématech, jako byly technologie, coworking, v rámci Techocon Morning Meeting to bylo umění ve veřejném prostoru, architektura, design a mnoha jiných, se z našeho pohledu dostáváme k tomu, nebo vracíme se k tomu nejdůležitějšímu. A tím jsme my všichni, kteří většinu svého produktivního času trávíme v kancelářích. Středobodem dnešního dne je člověk. Člověk, jak se cítí uvnitř a jak ho ovlivňuje okolní prostředí. No, my dva jsme si vědomi, že nenajdeme odpovědi na všechny otázky, ale budeme se o to snažit s vámi. No a ještě popravdě různorodost tohoto tématu má tu výhodu, že každý z nás
každý jednotlivec si pod těmito tématy může představit celé něco odlišného, úplně něco jiného, a to je na toto skvělý. Z pohledu wellbeingu se dneska zajímá o témata, jako je pocit bezpečí, osobní pohoda, je to v podstatě potřeby uživatelů, který se následně promítají jenom ne do pracovního výkonu, ale i do designu kanceláří. Za malou chvilku například uslyšíme od našeho přítele Leona, jak důležitou roli hraje firmní kultura při budování globální značky. Nebo odpoledne se dozvíme více o filozofii Shaping Intuition od Michaela Hoffmana. Jedná se v podstatě o filozofii, kde se jednotliví uživatelé v práci, nebo měli by se cítit v práci jako doma v obýváku. Včera jsem byl s Michaelem na večeře a opravdu si myslím, že se máme na co těšit. No a druhé dnešní téma je udržitelnost, sustainability. Když já jsem to poprvé slyšel, jsem fakt nevěděl, tušil. Opravdě, můj pohled, dnešní pohled na dané téma je prostý. Kdo chce brát, musí dát. Kdo chce brát, musí dát. A já to vidím naprosto totožně v biznisu a ve vztahu člověka vůči přírodě. Šimon ví, já miluji svobodu a nedokážu si představit, že žiju na úkor druhých. Já samozřejmě chci žít tak, aby se mi žilo fajn, blahobytně, Kuba to ví, ale nechci vytvářet dluh vůči mým blízkým dnes ani vůči našim potomkům budoucnu. Ještě si dovolím citovat slova mého kamaráda, velmi dobrého kamaráda Elvise, svého času učitele dějepisu na druhém stupni základní školy, který my vždycky se s Peťou potkáme, já se ho zeptám, Peťo, jak se máš? On odpoví, mám se skvěle, mám se báječně, žijeme v lepší době, lepší části světa, těším se dobrému fyzickému zdraví, materiálně nestrádám, co víc si přát? To je přístup, to je přístup. A já na to dodávám pro nás, pro všechny. Kdo jiný, když ne my, a když ne teď, pomůže té přírodě. Kdo jiný, když ne my, a když ne teď. Díky. Vidím, ale že máš kamarády opravdu vizionáře. Techocon není pouze celodenní akce, která probíhá jednou za rok, ale snažíme se s vámi pravidelně setkávat, ať už to v podobě Techocon Morning Meeting nebo jiných akcí, které pro vás organizujeme. A opravdu nás to nabíjí. Nabíjí nás to pozitivní energii a děláme to pro vás rádi. Nicméně dnešní program je nabitý opravdu skvělými inspirativními řečníky, který mají opravdu co nabídnout. My jsme velmi hrdí za to, že jste tu dnes s námi a pomáháte nám komunitu Techocon společně s námi rozvíjet. Vím, že to s námi nebylo jednoduché, když jsme vás v jednom kole urgovali, abyste nám odpověděli na zprávu číslo 649. O to víc si to vážíme, že jste tady dnes s námi a děkujeme vám za vaši trpělivost a za to, že jste to s náma zvládli. Má pravdu chlapec. Určitě chceme poděkovat společnosti Techo, našemu největšímu podporovateli. Jirko, jste tady? Námhle aspoň na obrazu vysví. Děkujeme. Určitě děkujeme celému organizačnímu týmu za to, že tu dnes můžeme stát. Bez nich bychom tady nebyli, maximálně tak dva s Šimonem. A určitě děkujeme všem partnerům, děkujeme všem sponzorům. A ještě navážu na Šimona, opravdu velký dík patří řečníkům, kteří nás neustále podporují, kteří nás neustále motivují, přináší nová témata, tvoří naši komunitu a neustále nás smile překvapují. Díky za to. Na závěr zbývá asi to poslední a to děkujeme vám všem za to, že tu dnes jste, za to, že nás pravidelně podporujete. Velmi si toho vážíme. A možná na závěr bych řekl jen takovou menší radu. Nezapomeňte se dnes propojovat, networkovat, diskutovat o tom, jaká bude budoucnost kanceláří, protože to je jeden z hlavních cílů dnešního dne. Děkujeme za pozornost. Welcome to the workplace of the future. No pojďte. Jako líbat se s mikrofonem je dobrá věc, to vám povím. Kdybyste náhodou měl někdo zájem, tak já jsem tady celý den. Pojďte, pane, pojďte. Dobrý den. Jak se jmenujete? Moc mě těší. Tak to bylo štěrný.